To už zaznám dneska. Pro velký úspěch prvního dílu a za magru. Mělo zhlednutí minimálně 9 lidí. Už tu máme díl a dám na grilu 2. Zatím snažíme se udělat oheň v tomto vlažném prostředí. Když se podíváte, všude dešť, plachta, dýmí to jak cip. To už musíme počkat, než to rozhoří. To už musím zafukat, to se dívejte, jak se to robí správně. Nádech a v tom vydech, tak znovu. To nejde. Co to po mně, ale to já v neudělám. To jsem si hodně pomohl, Petru. Tož počkejte, mi to vlezlo do ksichtu. Řekla, že hoře, toto, tu mám klobásky, tu mám půlky, tu máme chlást. Tu už dneska bude dlouhá noc, jak by řekli pšonci, zasraní. Tak a čo, dáš jako něco? Dej Strejdovi Adamovi ruku. No jo, jsi taky čokl fajný, no jo. No, to se ti líbí, co čokle? No jo, ahoj. Nejhezčí pejsek na světě. Tož děcka, pokračování. Museli jsme to přemístit z bodu A do bodu B. Teď můj pomoc mi tu nese parky, teda klobásky. Zžívejte se, také fajné klobásky z Teska. 500 korun staly. Nejeblo by vás? Mě jo. Ne, kecám. 400 asi. Ne, 350 něco. Fakt? Jo. 230 myslím, kilo stalo? Takých peněz. Počkej, tak ti to řeknu, Kuba. Vy máte ten samý, co já? Tož kolego, dívej se. Mám tu klobasy. Jednu je na zem. Další klobasa. Zase to jednu. Doufám, že to bude jako více účast než 9 lidí při prvním díle. Pokud byli teď další velká účast, tak pozvu si tu speciální hosty do toho. A mám už i vybrané osoby, které by tu mohly jít do dílu. Tudíž dívejte se pozorně a uvidíte. Kolik nás tu je teď? 7? Asi jo. Tak to vyhodíme tady tuhle. Tak. Praška, tak to musí. Mělo by toho děti někdo. Tož děcka, pokračujem grilování. Mám tu první 6 kousků. Když se na to podíváte, tak jakože nic moc. Ale nesmíte si vrát na povrch, ale na obsah tohoto. To bude v srdíčku, to bude úplně eňoňoňo, až to úplně vidí. Vzpomeňte se na Třinec, jaké to bylo EEUU, jaké to bylo výborné potom. Ale furt čekám na Zdenu Polreicha. A navíc, dívejte se děcka, už mám vlasy, což je úspěch. Dostal jsem tu taky výborné špízy domácí. Máme tu párek, vedřové maso, buček, česnek, aj cibula tam je. Už to jsou také výborné. Já vím, to není česnek, já jsem si česnek, ale to cibula jenom. Tuže ale tohle výborné. Tady máme první várku, grillujeme, bude to výborné. Nebojte se, počas už se taky vyklidňuje, už svítí sluníčko, je to paráda. Takže musíme to dělat řádně, aby to bylo. Žár je velice důležitý. Tady děcka už hodně piju, tak jsou píle. A já o píle nesu, tak se nebojte. Já to tu dneska všechno zvládnu. A babička Boháčová říkala, že to byl výborný párek, teda klobasa, a dotáhla mi buchtu. A ta byla taky výborná, tak jsem zase já už sežral. Tudíž to je výborný. Nemáte cít, vy nejste z dědiny. To je ono. Pojď,
fajn. To že dneska stále grillujeme. Je to výborné špízy, tu robíme furt. Tudíž je to pochoutka ty špízy. Ale víte, jaké to je? Už je tma a nevíme, co se robí. Tudíž potřebuje nějaké osvětlení, které stále nepřichází. Naštěstí jsem našel uran tady, což se teďkom používá. Jestli se podíváte na to, to je to černé, tak se radši dívejte na mě, byla jsem hezčí. Takže děcka, s tím psasem dneska možná budeme loučit. Takže děcka... Jo, takhle.